Páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji učivě. Dobrý večer, vypadá to nadějně, pandemie ustupuje, no nezakřikněme to, koukal jsem, že na Tajvanu, kde neměli skoro žádný nakažený, tak teď nějaký mají, no tak snad to u nás bude dobrý. A musím říct, že já už jsem takový optimistický, že snad to nejhorší máme za sebou, to už jsem tady párkrát byl, pak přišly ty další vlny a zase jsem stichnul. Ale některé věci jsem si jaksi uvědomil, za to jsem té pandemii vděčný a ty už asi nikdy nebudu dělat jinak. První jsou třeba ty zprávy, jak jsem tady říkal, velmi opatrně, jenom tak titulky. Dívám se na světový. Na světový je důležitý se dívat, protože sem se dostanou někdy s dvoudenním zpožděním. Já si přečtu zprávu někde v nějakým světovým webu nějakých novin. Druhý den ta samá zpráva na stejném webu píše, že ta zpráva, co byla včera, není pravda. A za dva dny se ji tady dočtu jako novou zprávu. A na to, že už neplatí, na to se ani nedostanou, protože ona mezi tím zestárne. Takže s tím velmi opatrně. Pak je druhá věc, že všichni všechno vědí. Všichni se ke všemu vyjadřují. Takže když propukne cokoliv, konflikt světový nebo přírodní katastrofa, všichni začnou říkat, kdo to zavinil, proč to je, co bychom měli dělat beze mě. Já se k ničemu takhle vyjadřovat nebudu. Já jsem to leta dělal, když všichni byli sticha, a teďko všichni mluví, tak já budu sticha. A pak je třetí věc. Dřív bylo, že člověk, který jako já takhle pracuje v televizi, tak byl takzvaně veřejně známá osoba, že ho všichni znali, nebo hodně lidí ho znalo. To jste teď vy taky. Jenom nejste tak na první dobrou, ale je to chvilka googlení a hned vím, co jste zač. Stačí mi vaše fotka. A hned vím, co jste studovali, co, kde jste byli na dovolený, děti, všechno. Všichni jste veřejné osoby. Přeju vám to.